je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi, pa-pa-la, pa-pa-pa-la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai. Jak jsme se seznámili, tak to je velice podařené, protože jsme se seznámili přes internet. Na Facebooku. A Verče hledala úplně koho jiného. Sešli jsme se v Brně. A už jsme se tam setkali. Jsme se dali teda dohromady. Potom jsem se přestěhoval teda do Strážnice za Verčou. Začali jsme spolu bydlet a začali jsme si společně užívat to našeho života. Pavel má rád za hudbu jazz, určitě jazz rád poslouchá. Folklor, který teda, u kterého si ráda zatancuje. Ale rád si pustí nějaké techno nebo něco na odreagování do auta. Ale z těch ostatních, já nevím, já si myslím, že tak nějaký taky ten jazz, Charleston. Koníčky, mýval jich víc, dřív než potkal mě. Cestování. Ale teď hodně se věnuje kulečníku. Kolo, hlavně cyklistika, tančení, už tak jako okrajově, loni dokonce vedu taneční. Ferčiným největším koníčkem je tancování a to folklorních tanců. No, několik let chodí do souboru Danaj a tím opravdu celý život žila a ona tím žije doteďka. Samozřejmě tohle všechno i potom táhne i k té Strážnici jakokoliv. Společně, co jsme začali, tak jsme společně projeli hodně koutů světa, ať je to od Řecka, Holandska, Belgie, prostě Maďarska. Opravdu jsme byli skoro všude, kde se nám hodně líbilo. Když jsme se do sebe zamilovali. To ani nejde popsat. To jde samo od sebe. To asi přišlo tak samo, už jako, že když jsme se viděli a pak jsme se vídali častěji. Když jsme zjistili, že se chceme vzít, to je dobrá otázka. Když mě Pavel požádal teda o ruku asi, no. Ale ono v podstatě máme své roky, že a to okolí taky kolem nás. Už nás trošku do toho tlačilo. A já jsem to asi moc nečekala. Myslela jsem si, že to přijde asi až tak jako později trošku. Ale nebylo to takové, že jsme se prostě do toho nechali natlačit. Chtěli jsme to sami od sebe. Bylo to takové příjemné, jakože překvapení. Čekala jsem to, že to bude úplně jinde. Verču strašně táhne ten Londýn, Anglie vůbec jako taková. Čekala jsem, že to bude v Londýně. A ono to bylo doma. Žádání o ruku probíhalo následovně. Měli jsme výročí teda našeho seznámení. Myslel jsem si, že všechno se odehraje v Anglii. Šla jsem jako na záchod, Pavel mi pořád říkal, ať se jdu koupat. Já jsem Verču požádal o ruku úplně jednoduše doma, když vyběhla z koupelny. Já jsem pořád jako nechápala proč, protože jsme akorát přijeli z plavání, tak už jsem měla pět varhánky na rukách. A on mi říká, víš se umít, tak jsem teda konečně odešla do té koupelny. A když jsem přišla, tak mě požádal, klečel. Klekl jsem si na koleno, samozřejmě, to musí být. Košili klasicky s růžema v ruce a požádal mi o ruku. Takže 30. května byl úplně nejkrásnější den. Co přesně řekl, to si přesně asi nepamatuju, ale určitě si ho teda vemu. Já jsem se ho teda zeptala, jestli to myslí vážně. A myslím si, že čekala spíš oslavu výročí, jak zasnoubení. Ale i tak to bylo velice hezké. Pavel mi určitě ukázal zajímavé místa. Často jsme jezdili do Prahy, takže tam to bylo moc hezké. Jeli jsme si spolu do Řecka, tam jsem vůbec nikdy původně nechtěla jet a nakonec jsme se tam podívali. Krásné bylo na Zakynthosu, na Krétě, tak to bylo moc hezké. Na Pavlovi se mi nejvíc líbí to, že je taky poctivý. Co se mi nejvíc líbí? Asi ta střeštěnost, ta uvolněnost. Jeho taneční postoj. Verča je strašně moc akční, je to úžasná ženská. Plány do budoucna, samozřejmě postavit si dům,
založit rodinu a mít spokojený rodinný život. Tak určitě bychom chtěli po svatbě dokončit domeček. Motorku, mašinu. Přemýšlel jsem nad tím, ale v dnešní době už ne. Určitě nějaké to dítě taky nám leta běží, jako všem stejně. Budoucnost je pěkná věc. On me dit que nos vies ne valent pas grand chose, elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse. Ráda bych si konečně vybrala svůj narozeninový nový dárek několik let zpět, co jsem dostala od Pavla. A to bylo do Paříže, takže ráda bych se tam už konečně Pavli podívala. Proč je Pavel pravý? To nevím, to asi tak každý cítí. Určitě protože je takový hodný, spolehlivý, poctivý, někdy až moc. Ale asi bych to už vůbec nikdy chtěla změnit. Tak chtěl bych vám zkázat, hlavně abyste se dneska večer velice dobře bavili, abyste si to s náma užívali, ne jenom abyste brali, že je to náš den, ale je to náš společný den, takže si ho všichni velice perfektně užijte. Milí svadebčané, užijte si svatbu, tančete, zpívejte. Pijte, co hrdlo ráčí. Všechno ochutnejte. Jeste, co se do vás vleze. A hlavně se usmívejte na sebe a na nás. Ale hlavně užívejte si a hodně tancujte. Co jsem se k vám nachodil, tmavých nocích.